Městského policie, dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás, od České směrem na Grohovu jdou dva muži a myslím si, že ukradli vlajky. Jaký Nejsem si vlajky? úplně jistá, odkud. Mají vlajku České republiky a vlajku Evropské unie. Evidentně to jsou takové ty vlajky, co se dávají na budovy, takže třeba z fakulty sociálních studií nebo něčeho podobného, co je blízko a jsou tam vyvěšené vlajky. A kde teď jsou? Teď jsou jaký křižovatka, já nevím, jak se jmenují ty ulice, ale kdyby jak jede tramvaj z České na Grohovu. Takže ve Veří, to myslíte? Jo, ve Veří. Kde se vám to líbí? Svátejte tu vlajku. Kde se vám líbí česká vlajka? Kde máte tu druhou? Jsme vlastníci. Kde jste to tam vzali u toho hotelu? Kde jste psi? Já nevím, to asi nevítal, nebo nevím co. A kde je ta druhá vlajka té Evropské unie? To je tam kusy dál. Pojďte se mnou. Tady. Dobré ráno. Já bych řekl, že vám chybí vlajky tady u vchodu. Tam, jak je ten stojan, tak jestli byste nám to mohla potvrdit. Co byste k tomu řekl s těma vlajkama? Naprosto upřímně. Chtěl jsem si pronést českou vlajku na svým ramenem, protože jsem hrdý vlastenec. A chtěl jsem prostě vidět, jak ta vlajka krásně vypadá. Jasně. A k tomu jste s kamarádem zali i tu vlajku té Evropské unie. Chtěli jsme, protože Evropská unie je prostě Česká republika je členem Evropské unie.